Zdravím vás, přátelé. Tady si budeme teď hrát na malování. Jmenuji se Františka Janečková, jsem malířka a terapeutka a teď si s vámi budu hrát tady s těma barvičkama, které jsem už připravila. Budeme používat tady, tomu se říká malířský nůž nebo špachtle. Francouzsky se tomu říká le couteau à pain. A česky se tomu říká špachtle. Takže budeme malovat špachtlí tady s těma barvičkama a uvidíte, jak to je jednoduché. Pro mě je to jednoduché, protože to mám natrénovaný už asi 30 let, ale i vy si to doma můžete zkoušet. Dělala jsem na to i takové kurzy a všechny to bavilo, i děcka to bavilo. Takže vezmeme si obyčejný čtvrtky a čtyřky, takový tvrdší. To jsou ty kreslí, čtvrtka na kreslení, myslím, že se to jmenuje. A teďko s tou špachtlí tady naberu barvu, kterou jsem si připravila. A takhle ji, podívejte se, takhle. A máme z toho obrázek. A já tomu říkám energetický obrázek, protože já, až se za chvilku trošku rozjedu, tak se prostě si tady zabruslím, zasurfuju s těma energiema, s těma barvama, který tady mám. Takže já udělám nejdřív tyhle, ty, co jsem si připravila. A tadyhle šahnu po týdne, co to udělá. Tak je hezký, že jo? Tak. A jdu na další. Hezká by byla, kdybych si sem přidala zlatou. To vám ukážu za chvilku. Ještě by tam něco chtělo šoupnout, ale jak to udělat? Jsem to umazala trochu, ale nevadí. Nebojíme se žádný chyby. Já si teď ten nůž utřu. Ukážu vám to, protože když tu špachtli máte moc špinavou, pak už nemůžete dělat hezkou práci. Takže znovu si připravím tu čtvrtku a teď si sem nandám to zlato. To zlato máme tady. Ne, to není zlato, to je okr. Tady mám jinou zlatu. Podívejte se na to, kdybyste to mohla zabrát. Tak, zlato. Krásný zlato. Vidíte to? To miluju, to si dám tady na stranu. Když už to mám venku, tak si to dám i semhle. Pěkně si to otřu, abych měla tu nůž, tu špachtli čistou. A jedeme dál. Takže to uděláme i s tím zlatem. A je to. Když jsme to zkusili na černou, až přijdeš, tak vám to ukážu na černý. Takže z černá. Je to hodně tmavý. Takže tam chybí bílá. Předělám to. Ukážu vám to s bílou. Vidíte, jak je to krásný? Hotovo. Jdu znovu na černou. Dáme si tam tu bílou. Nějaký zlato. To je hodně divoký. Budeme dělat tuhle. Dobře.
jsou jako nějaký písmenka, takový hebrejský. Tak jdu zase na bílou. Zkusíme teda nějaký jiný barvičky. Ještě vás to baví? Já teďko nic neříkám, protože se soustředím. Utřu si, už to mám ošklivý, špinavý, tak si to utřu. A hned to je hezčí, že jo? By to chtěl nějakou... to je pěkný. Už nemám místo. Takže si s váma loučím a hrajte si taky. Já budu teďko pokračovat.